Jak Fulici Zlína, tak potom na rychlostních zkouškách sobotní etapy. A se startovním číslem 50 tady máme Miroslava Krejsu s Veronikou Krejsovou. Už není legenda, proto taky startuje na Star Rally Historic, takže krásná startovacítka z roku 1973. No a teď tady máme další. A ještě jeden průjezd, tak jak to Krejsovi. A již budu se vlastně